mučili mě. Zlí skřeti, e, mučili mě a proto jsem uvíc na této lodi s vámi, chápete to? Ostříhali mi vlasy a udělali mi to, z čeho teď jsem. Chápete, musíme, musíme se semknout, no, a vytvořit velkou armádu, aby jsme zahnali všechny skřety, co jsou na této palvě schovaný, je to jasný, mm. Doufám, že je to vám jasný všem, protože nechci ani o jednoho z vás přijít.